Ahoj děti, podíváme se na kapitolu sčítání 6 plus 5 plus odčítání 14 minus 15 minus strana 9 cvičení 1. Přečteme si zadání. Pozorujte, kolik je hodin. Matýsek mi tady něco vysvětluje s minutami, jednou minutou, pěti minutami. Já si to raději nechám ještě jednou vysvětlit na jeho kouzelné tabuli. Tak co pak tady vidím? Ciferník digitální hodiny a nápis 11 No ano, takže tady je 11 hodin, malá ručička také ukazuje na 11 a 0,0, nula, nula, takže celá hodina. 11.00, nula, nula. tak 11 hodin a 0 minut. A jedna, velká ručička se hnula od čárky k čárce a to uběhla jedna minuta. A teď 5 minut od čísla k číslu 6, 7, tady to dolů sleduju, 8, 9, 10, 11, 12 minut, 13 minut po 11, 14, 15 minut, 11 hodin a 15 minut. Každá tahle ta čárečka, ta vzdálenost mezi čárečkami je 1 minuta, a když jich dáme 5 dohromady, tak je to od čísla k číslu a to je 5 minut. Fajn, tak teď už tomu trochu rozumím a mohu pozorovat, du pozorovat. Tak 11.01. Takhle byla 11 a velká ručička se hnula maličko k té čárce a jedna minuta. 11 hodin a 5 minut, 11:05, velká ručička se hnula o pět těch čáreček, takže 5 minut. 1 2 3 4 5 až k číslu. 11 hodin a 10 minut, na digitálních to vypadá 11:10 a tady velká ručička se dostala až k druhému číslu za deset malých čáreček. Také malá sehnula kousíček za jedenáctku. Podíváme se dál. 9.02. 9 hodin a 2 minuty, takže 9 hodin a tady sehnula o 2 minuty. 4.03. 4 hodiny a 3 minuty. Takže 4 hodiny, takhle by bylo, kdyby byla velká na 12, ale uběhly ještě 3 minuty. 8 hodin a 4 minuty. 8 a 4 minuty. Fajn, tak tohleto by nebylo špatné si prověřit na takovém malém testu, aspoň na části. Takže podívám se na digitální hodiny. 6 hodin, 18 minut. 6 hodin a 18 minut. Takže všude bylo, tady je 6 hodin a 5, 10, 15, 20 minut. Tady 15 minut a tady by to mohlo být 16, 17, 18, 6 hodin, čili už uběhlo 6 hodin a 18 minut. Takže tady jedeme dál. 9 hodin, 4 minuty, 9.04. Podívám se, tady byly 9 a tohle by mohlo být. Tady je to přesně 9, tohle je více jak 4, protože je to tady za jedničkou a to je 5 minut a tohle to je přímo 10 minut. Takže se vrátím k Ačku. Ano. Tak, 3, 14, 3 hodiny a 14 minut. Takže tady jsou 3 hodiny, ale tak 7 minut. Tady B vypadá zajímavě, ano, tohle je skoro na 15. Podívám se, tohle je 20, tohle je 10, takže tady to B. Tak, ukázal jsem kousíček, zkuste ve třídě test a když si tohle opravdu procvičíte, tak budete krásně umět Další znalost o hodinách.